Vypadám snad jako debil, který neumí držet kameru. I love you. Debino, už toho máme dost. My taky, napíš, jak se posral. I need a dollar, that's what I need. Well, I need a dollar, that's what I need. Michalka zupíchal. Nela, prdí, jak zděla. Chci jenom další ráno, kdy na tebe se podívám. A ty se usmíváš, má lásko, ten moment nejsem sám. Nekou. Protože včera psal Peťan a teta to říká, že přijde Renata. Přijdeš? A chceš tetu? Jo, čau. No co? Babrcha, ty na koni nemůže ani Lena. Promiňte, že jsme to přerušili, někdo mi bohužel volal. OK. Špím a špím a něco slyším. Obuju si paškuky a jdu ke dveřím. Otevřu dveře. Brz. Jdu po kobéře. Jo. Všechno je tu boží. Takže ty si jako věří? Jo. Proč se nechce zvracet pokaždý, když promluvíš? S rukou na srdci, s druhou na Bibli. Že jsem to rozhodně nebyl já, kdo nechal plavat v hajzlu to velký hovno. Mimochodem, já jsem tak trochu debil. Trošku. Malinko. Fakt. Taky mi v tu chvíli začínají volat kamarádi, tak to zvedám a říkám. Dáme party? Let it snow, let it snow, let it snow. Cože? Neslyším tě, smrdí ti zuby, takže se mi poblily uši. Ráno staněm, jsou čarovný. Jdem do sprchy, jsou čarovný. Papám potravu, jsou čarovný. Kámo, kámo, jí kámo, nemáš nějaký drogy? Ano, tvé máma. Kdo je pán, tak otázka z něj. Kdo je pán? No ty určitě ne, ale já jsem pán samozřejmě. Kdo je pán? Já jsem pán. Kdo je pán? Já jsem pán. Kdo je pán? Já jsem pán. Kdo je pán? Ty jsi pán. Kdo je pán? Ty jsi pán. Kdo je pán? Já miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím to blzda. Já prostě tebe miluju. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we're here. I see dead people. Ben tašky. Kdo volá? Co? Ne, netrží tady. Co? Jak zkoušáš? Co zkoušáš? Já chci počkat na Pepina a zebou mě nožičky. Jaký? No, přeci moje. Ano? Jo. Jo. Cože? Cože? Ahoj, já jsem Šárka. Je mi 14 a mám velká prsa. On mi řekl, že jsem zlatokopka.
Ale to není pravda, já jsem v životě nedržela motyku v ruce. Lejna nemůže, on teďka dělá melouny. Ba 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 na na. Ba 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 na na. Ba na na. Ba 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 na na. To je moje bábovička. To teda není ty. To teda je ty. Steč si do. Slyšela jsi o té videokazetě? Jak ta bába šuká na lodi, pak v autě a pak taky ve vaně a on na ní pořád miluju tě a ona se moc nechytá a viděla jsi, jak... Já myslím jinak. Cestou po schodách, po schodách, poznávám po schodě a poznám po schodách, po zvukách, čo jsme kto za lidi. Ž. Ž. Ma. Ma. Pel. Pel. Výborně, teď rychleji. Ž. Ž. Ma. Ma. Pel. Žvapel! Když se na tebe podívám z dálky, tak sice vypadáš jako kretén, ale zblízka je to pravda. Kde jsi byla? Pozavím jsem přece. Já jsem smrt. Co? Nemáme zájem. Co je to za tělák, když tlustý dítě nevrečí? Tak jdem na to. Jde ogli. Mohli bychom být kamarádi. Myslíš? Ne, běž do prdele. I see the people. Budeme teďka dělat nějaké otázky. Smrdíte, vykundí. To tam nemůžu, když jsem to řekla. Pardon, ne, kecám. Poslechněte si tady tu písničku, změj se skrce. Pustíme tam čikmánky. A proč jsem cpěš zas? Jo, dost ne. Ty tam ani nejdeš vidět. Nejdeš tam vidět.